Čau, lidi, já jsem u dalšího dílu. Dneska tady máme tyhle losanda, jsou tady dvakrát zlatý rok. Jednou štěstí, jednou cash, jednou černou perlu, znova cash a znova černou perlu. To hrozný je nějaká jedna hodina odpoledne, taková letma tady úplně největší. Trošku se tady rozsvítíme, ale zase pěkný, že začalo tady pěkně sněžit. Hezky tady sněží jen tak teda, po sněhu jen tak trošku. Tak, čím začneme? Dáme si tady zlatý rok, který vypadá celá hustě. Hodně jste mi teda posílali výhry, asi jak je to nový nebo nevím, tak to hodně kupujete ten los. Hodně výher mi přišlo na tohle, co dával jsem to do Alba výher na Facebooku, tak se ještě tak můžete podívat, jak ono to vůbec je. Jo, musíme najít tady tu rozprsklinu. Takže hledáme prostě tu... Kde to je? Jo, tady perlička, balónek, pusy na bombonek. A nic. Kolik by tam bylo? Dobře, 5 litrů. Mohlo by se už poštěstit, mohlo by to trochu dát na dárky. Teďka jsem zkoušel sportku, protože tam bylo teďka mimořádka včera, předevčírem, kecám v pátek. Tak tam dávali, tady hráme 3 stejný. Že se ještě navíc losoval milion. Jo, losoval jsem moje čísla, plus se ještě potom losoval milion z toho, takže to mě trošku nalákalo, kouba, 3x smajlík, ne. Tak jsem si ji teda koupil za 220 korun celý a vyhrál jsem 234, myslím. A tak taky dobrý, aspoň 14 korun navíc. Aspoň něco, to já nechci trest, dělej, dávej. Na trest už mám tady teda ty jelly beans bombony, už jsem si je sehrál. A fakt teda jako ty příchutě, když jsem to tam četl, jako fuj, příchuť z vratky. Bych chtěl vidět, kdo ty bombony jako dělá, kdo jako dejte mi tady doubelý kus vratky a já budu zkoušet ty bombony a budu říkat jakoby, co tam chybí. Vždycky si srdcnu trochu z vratek a řeknu vám, co tam chybí. A nebo nevím, jako nechám. Fuj. Ano, vypadá to docela dobře. Nic. Tak jdeme tady na růžováka. Ty jsou taky úplně nějaký nový, ty vyšly někdy teďka, tyhle ty keše. 24. Jednička. Takhle uprostřed. To by mohl trochu zapracovat. Za chvilku Vánoce, co vůbec, dárky máte všichni. Já už mám skoro všechny, fakt jsem tu scháněl takových dárků, byl jsem asi v 58 v obchode. O, to možná ve... Tyhle dvojka. To možná ve víc, ale... Stejně jsem potom skoro všechno objednal na internetu, takže... Ale zase to má jednu výhodu, začínají vánoční večírky. A ty se mi líbí. Tam je to dobré, když vás takhle pozvou na vánoční večírek. Tak dělej, dej nám něco. Tak si to dělá srandu? Ne. Já už jsem chtěl říct, že to tam máme, a ono ne, ono tam přibude ještě jedna jednička. Tak nejsou to jako 2 výhry, když máme 11. 19 a 14. Pěkné. Opravdu pěkné. Tak tady, perlu. Mohli bychom najít perlu, vždycky mi posíláte to losy, kde vy tam máte 50 perel. Nebo je to špatný, tam taky se taky nějakou najít. 6, 13, jo, to bylo hustý, jak jsem tam, to už jsem myslím, že já říkal předtím v tom díle. Jak mi posílala Lučina 100 000 výhra, 100 litrů. Masakr, taky bych chtěl někde zažít výhru 100 000. Tak, čelej, dávej. To snad není možné. Tyhle ty poslední díly, to je teda masakra, jako na ty losy. To vám řeknu. Nic a nic.
Jež, jsem tady dělal pěstí do toho, do monitoru. Půjdu si potom zahrát na odreagování. Teďka hodně pařím Hyde na Z1, nevím, jestli to nikdo znáte, ale je to fakt hustá hra, jako fakt masakr. Nahrál jsem teďka to za posledních, nevím, 3 týdny asi 50 hodin. Fakt hustý. Chtěl bych to udělat nějaký video, ale nevím proč, ale prostě mi to nějak nejde. Vždycky mi to nějak spadne. Chtěl jsem udělat z toho let's play, vyzkoušet. Ale já to nějak vyladím. Nějak to vyladím. Z téhle hry teda tam mě baví, to hraju hodně často, takže to bych klidně udělal. Tak, tady si setřeme ještě tyhle dva losy, kde nebude vůbec nic. Jednička, už jsem se chtěl radovat, ale jsme ji měli úplně na jiném lose. Takže ne. 30 nemáme nic. 40 nic. Osmička nic. 15 nic. A 28 nic. Ty ocasky ty docela dávají ty osy. To jako jo, ty jsou docela hustý. Ty dám solen jako blázen. Já jsem teda chtěl, to zase jednička dneska. O, oh, 21. Doufám, že vám přinese štěstí, tady máme nádamič. Já jsem teda chtěl od nějaký, od typ sportu, od takhle, prostě od nějaký těle společností jiných. A oni mi to tady prodávají jenom na poště, nikde jinde, takže zase dvojka. Takže když já chci takhle koupit v neděli losy, tak nemám jinou možnost než na benzíně a tam má jenom tohle. Ale měl jsem možná počkat do zítra. Třicítečka, Čtveřička, Krásné, krásné. Jasný, jasně, jedno nad, jedno pod. 38, 47, 18, 11 a 46. Takže dnešní díl se velice vydařil, velice. Měli jsme losy teda ze 200 páďo, nevyhráli jsme vůbec nic. Já vám hrozně moc děkuji za to, že koukáte. Ten trest teda bude asi ty jelly beans bombony. Fakt se na to netěším, protože tam jsou příchutě jako skunčí moč nebo něco tam bylo takovýho snad i. No fakt masakr to, fakt masakr, nebo ušní mas myslím tam byl. A to bylo v nějakým Harry Potter edici, to jsem vlastně tam nebral. Fuj, ušní mas bonbon. Nechápu, dáš si bonbon? Díky, co to je za příchut, ušní mas. No, pohodě. Takže jo, hrozně moc děkuji, napište si na příště, já jsem teda chtěl 300, ne 300 krát více, jak se to jmenuje, 20 krát více, los 20 krát více, 300 krát více, to by byl taky hustý los. Ten jsem chtěl se na 3 kilka, jenže ho prostě nemůžu se na, všude je vyprodaný, já nevím prostě, jestli se lidem tak líbí, že prostě ho všichni vykoupí, ale všude je vyprodaný, slíbil jsem to jednomu fanouškovi, takže snad prostě ho koupím příště. No a my se uvidíme u příštího dílu, to je zatím čau věc, ať to stírá, líp než mě v dnešním díle.